Matěj, my jsme se před zápasem bavili o tom, jak speciální zápas to pro tebe bude. Nakonec předpokládám, že na ně asi nebudeš vzpomínat úplně v dobrým. Nebudu, no. 0-3. Špatný výsledek. A co k tomu říct, jako dneska. Bohužel nám tam nic nespadlo. Oni víceméně do čeho kopli, to jim tam spadlo a bohužel jsme to nezvládli. My jsme se bavili o tom, jak bude důležitý uhlídat Doležala. Toho jsme vlastně uhlídali, ale Mehanoviče ne. Tak co bylo špatně při těch gólech? Já vím, že ty si na hřiště ještě v tu chvíli nebyl, měl jsi to možnost sledovat z lavičky, ale kde tam byly ty chyby podle tebe? A věře pravdu, nechci to hodnotit jako vůbec ty góly. Já jsem říkal, jak říkáš, viděl jsem to z lavičky, viděl, neviděl, bylo tam hodně těl a najednou prostě vidím, jak běžejí k praporku a radujou se, nějak mu to tam spadlo na pravou nohu, vím, že levák Mehy, trefil to hezky, no, ale co tam bylo za chybu, jak to tam vzniklo vůbec ta situace, takže nevím, to nedokážu hodnotit a byl jsem akorát u toho třetího gólu na hřišti a to jsme prostě nedokázali odvrátit úplně balon z té standardky a zase jsme to tam nechali, no. My jsme se dneska trochu trápili v ofenzivě, měli jsme územní převahu poměrně výraznou, nicméně ty šance se nám proměňovat nepodařilo. Je to takový trošku trápení těch posledních zápasech v tomhle směru, je to tak? Je to trápení, no. My furt čekáme, furt to obehráváme, furt čekáme, jestli se tam naskytne nějaká skulinka, jestli se tam objeví nějaký prostor, do kterého bychom to mohli dát. A zatím se nám vůbec nedaří v takové té předfinální fázi. A když už to tam v tu finální přehrávku dostaneme, tak bohužel nejsme schopni to zakončit tak, jak by se slušelo, patřilo. A do brány to nespadne, no, takže nějaké šance tam dneska byly určitě, ale bohužel nám tam nic nespadlo. Zase se nám o trošičku vzdálilo to čelo tabulky, jaká je v tuhle chvíli naše situace, co myslíš? Tak Plzeň Dykon remizovala, měli jsme velkou šanci se na ní dotáhnout. Bohužel jsme toho nevyužili a Slavia vyhrála, no, takže to se nám vzdálilo o další 3 body, což je samozřejmě špatně, ale furt to není úplně nějaká velká propast. My se musíme dát dohromady, musíme v tuhle chvíli být silný a musíme hrát jinak. No.